Zdravím všechny amatéry, profesionály a příznivce mého kanálu. Vítám vás u dalšího dílu z Red Team Fortress 2. Dneska je to druhá část 99. A máme tu menší problém. Minule jsem říkal, že si dáme competitive, ale podívejte, co se děje. Momentálně jsi připojen k síti Red Team Fortress 2. Zkus to prosím za pár minut. Nevím, co se to děje, ale poslední dobou se mi tohle stává a nemůžu. Roboty nemůžu hrát casual, nemůžu hrát nic. A nemá to nic společného s tím hadem. Ten jsem si říkal, nebo hadem, hudem, vzhledem. Teď jsem si ho stáhnul, dělalo to i předtím, nevím prostě, co se děje, proč se tohle děje. A dost by mě to zajímalo. Teď to naběhlo, to je sice hezký, ale jak dám zahájit vyhledávání, tak... Že já bych mohl vyzkoušet, že on musí vlastně vstupenku a do jeho beta verze a musíš mít... Teď to mám. What? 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 Went? No a vidíte, nic se neděje. Ani nevím, proč mi to nejde teďka do toho kompetitivu. Ale já jsem se rozhodl, že uvidíme, jestli třeba to oni neopraví, že tam je třeba nějaký bug, ale rozhodl jsem se, že si dáme normální server, že to nebude hold kompetitiv, jak jsem sliboval, za to se velice omlouvám, ale prostě jak vidíte, já s tím nemůžu nic dělat, teď to záleží jenom na nich. Nebo jestli to je nějaký můj problém, já jsem vůbec nic nenastavoval v TF-ku. Já jsem měl všechno, jak jsem měl, jak do teďka bylo, všechno fungovalo a najednou prostě to zapnu a nic. Počkejte, jestli mě ten kod Harvest. Tak si dáme kod Harvest, uvidíme se teda na té mapě, doufám, že vám to nevadí, já to nějak... Nevím, jestli to, jak to spravím, to prostě nespravím já. Uvidíme, jestli to nějak spraví oni a když ne, tak nevím. Zatím se teda mějte a uvidíme se už ve hře. Výborně, už jsme ve hře. Kdo by teda věděl, co s tím, tak mi určitě napište do komentářů, jestli to je serverama nebo tak. Ale teď už se vrhneme na ty dobré zprávy. Stay deal, už na něm pracuju. To je, proč se mi to teďka změnilo, nevím. Už na něm pracuju, už mám na ty části, které tam chci do toho dát. Začínáme jako přetáčet, já si je musím natočit a pak je tam se stříhám. Takže počítejte, že v sobotu vyjde stay deal, uděláme si na to pořádný hype. Takže určitě posílejte to kámošům, sdílejte to. Teda to vlastně sdílejte, až ten díl bude, ale určitě řekněte kamarádům, se mu vydá stej díl z TFK, hitkám, to musíš vidět. Připrav se na sobotu, jo, úplně to tam oslavte, kupte rychlý špunty a prostě oslavte to pořádně. A my to oslavíme všichni samozřejmě. Tak já už tady, nemám já nějaký lagy? Kde jsem já? Nejsem tady. Demonix není. Vzal jsem si ten Overwatch hat, protože se mi líbí. Tak uvidíme, jak pojede dobře. Medic. Ty vole, tak tam nejdu. Tak a začneme už pořádně hrát, jsem tady řekl pár informací, jinak na hru Paladins byl docela dost dobrý ohlas, tak za to jsem rád. Dobrý, já jsem nějaký kritik, teď jdu pryč, nádhera. Sorry kámo, ale trošku tam vyboukl, já jsem se musel zdálit. No, tak Soldiera nejdu. No co si dáme? Se toho Soldiera, ale vemu si jiný balíček. Já trošku na to nejsem zvyklý, takže musím si na to zvyknout na ten set. Mně přijde, že mám nějaký lagy. Já nevím proč, ale to prostě není internetem. To je možná tím serverem, já nevím. Moment, já se jim vlastně můžu podívat. Kolik tam je ping? 46, to je divný, to je divný. Nechci nahlásit radši. To je fakt divný, já nevím, co se s tím děje. Já nevím lidi, co je s tím TFkem špatně, ale... Začíná se mi pěkně zlobit to TF-ko a se mi pěkně zlobit. Podívejte prostě, že to není plynulý, je to tak neplynulý, já střelím raketu a je tam vidět obboždění a to by nemělo. Kůrně, jak to, že se tam neskočil. Tak, mě zajímá, že budeme dělat speciál na dvoustovku, jaký to bude. What? Jak mě trefil vodněkaď, vůbec nevím. No, tak... Ono je tady hodně lidí, ono je tady 33 lidí na tom serveru, takže by to možná... Je to možná znát. Ještě moje jumpy, to je hrozný. What? Co to prostě bylo za jump? To je úplně zbytečný. Já dneska budu trošku tryhardit. Tam je snipři. Oni mají strašně demomenů. Ale hrozně moc demomenů. Tak kámo, já jdu dopředu. Jdu to tahat. Tak 38, výborně. Jdeme pořád dále. To tam jich je. Je to, že jsem dostal já ranu a oni nikdo ne. Rick. Tamhle je svině. Tak, pozor, pozor. Dobrý, pořád jsme živí. Díky, kámo. Pěkně hrajeme, Rick. Tak, máme kill. Jau. Tak ten nám dal pěknou pecku.
Mediku. Mediku. Za 101 dostal týpek. Dobrý, medik mě healuje. Nádhera. Tady máš fréré. Za 100 a jdeme dopředu. Jdeme dopředu. Teď jsme to tady zničili úplně. Takže pozor. Sakra mě trefil. Šulinek. Kde ten medik? Dobrý, healuje mě. Nehealuje mě. Jak mě bude healovat medik, tak jsme prakticky nesmrtelný. Do té doby, než sem přijde pan soldier. Pojď, kámo. Jdeme tady dolů a obejdeme je trošku. Dobře, tak to mi nevyšlo. Týpek o tom trošku věděl. Já jsem skoro toho medika sundal. Skoro jsem ho sundal. Vydrželi jsme dlouho, ale moc kilo se nedal. Mám 4 fragy a 3 smrti, to není moc dobrý. Ale uvidíme. Tak já si jdu sem. Ježišmarja, co to je fakt za ty jumpy, to je hrozný. Já bych to měl trošku zlepšit. Tak tam nevyskočím. Jelikož jsem tady. Cemonix jumperino. Tohle jsou ale nepřesné rakety, tohle jsou hodně nepřesné rakety. Tak, trošku to. Wow! Trošku to tady, frér. Já pořád žiju! Už ne. Tak soldiera nejdu, tam mi nejde. Tam mi nejde, ale brutálně. Brutálně mi nejde. Tak právě jsem zopakoval to, co jsem předtím už řekl. A jo, i to TF-ko mi jede dost na dost málo FPS, já nevím co prostě. Začnu teďka chodit na brigádu, budu muset, lidi, já našetřím na nový kompa, protože tohle už fakt nezvládám a zatáčet i jiný hry. Takže začnu, nebojte se. A mediku. Díky. Díky za to. Tady někde jsem slyšel spájoše. Máme 8 minut ještě, takže v klídku. V klídku, hezky, pohodička, na klídek. Nemusíme tady nic řešit. Tak, tady pozor ale. Já tam nalazím trošku bombičky. Kurně, já vždycky mám kilo a umřu, to je špatný. V konce už mám víc. Já, teď jsem dal kill, ale mám furt 4, tak co? Jo, já zabil sentrinu. Jasný, chápu. Už jsme se trošku posunuli, ne. Nějak mi to nejde. Jo, jasný, tak do stropu se odpálím. Výborně. Já potřebuji tady trošku vylečit, kámo. Jenom tak na 120, dobrý. 122, no trošku jsem to přepískl, ale. Jo, tady těch spájů. Mediku. Díky. A jdeme dopředu. Tak, nalazíme tam bombáče. Tady na zeď ne. Tam jich je. Tamhle jich je, frajeru. Tam jich bylo. Jo. Tyba, to je šílený. Jak je tam hrozně těch hráčů, ne? To chce něco výbuchovýho. No, demoman je úplně skvělej, ale... Možná double dunk. No já to teďka nepřepnu, lidi, ale... Podívejte na to. Já prostě na to klikám a nic. What the fuck? Co to je za lagy tohleto? Přepne se to nebo nepřepne? Já nevím, co je s tím TF-kem, to je prostě mi začíná to pěkně štvát. Teď se na to podívejte. Jako... Asi máme tak... 40% šanci, že to je mým internetem, ale to nevím, jestli nelaguje prostě nic. Jenom TF-ko, jenom po TF-ko. A už se mi to dělo jednou. Tak, přepneme a... Trošku tady nalazíme bombáče. Přesně na tohle frajera. Ono je nejblí. Tady mám sice teleport, to je hezký, ale oni nás tady dost drtěj. Tak, dobrý, já jsem viděl, že tam projde frajer. Když jo, tak málo FPS, to není hezký vůbec. Tak ještě ta... Ne, jak mě viděl? Jo, jak mě střep... No, bo mi viděl, že tam házím ty bomby, no, tak to je pravda. Tak dáme si... Kde je tady random? Pojď. Tady nejde dá random. Pick your class, watch I do. No, je to moc přeover. Možná to ještě změním, ten hát moc se mi nelíbí, jak je tady to Overwatch až moc. Mně se to jako líbilo na tom videu, ale teď když to hraju, tak to fakt není moc pěkný, nelíbí se mi to moc. Je divný, je divný ten Overwatch hát. OK, máte, je pravda, že je divný, já si ho zase změním na zpátek, asi na základní, ten byl nejlepší prostě, no. Základu se nic nevyrovná. Jedu. Tak pojďte, frajeři, potřebuji medika. A jdeme na to. Tak, sice nemám moc nábojů, ale já si tady nabiju zase jeden. Pohoda. Jeden dole. Co tam skáčete ze zhora? Kryt. No.
Zapl mi kritik, ale asi tak na 5 vteřin, to nebylo teda moc sexy. Já to nomen nestíhám, jak mám malý FPS. Třu náboje. Třu medika. Dobrý, jo, náboje došly. Náboje nám tady došly, kámo. 4 minuty. Musíme dát, ne? Tady frajera. Tady dáme frajera. On se furt healuje, ale o co? Tady tam nemá medika, ne? Tam nemůže mít medikáni. Tak. Kdyby jsme se trefovali, tak... Je strašně štve, jak oni skáčou, ty svíňáci. Díky za náboje, kámo, a jdeme. Tady medika, musíme sundat medika. Jdeme zpátky. Jo. Ty oni to mají hrozně dobře ubránění, tam neprojdem, kámo, tam neprojdem. Jdeme. Tak, pojď ty svíňáku. Ne, oni odpálili do toho. Tak, zalezím si sem. Double gong. Dobrý, frajera máme. Odvrátil jsem jejich obranu! Ale jo? Kdyby šli oni předem, tak oni se teďka soustředí na mě a... Ten tým jakasi... Tyva, já furt tam nejsem prostě, ale... Já se snažím jako blázem a nic, já jsem možná mohl medikovi hodit sandwichoš. Ale ten... Jo, ono se to vrací, ten mozek, kurňa. Je ten nepřehledný ten overwatchat. Já jsem si myslel, že on má pěkně na ty killy, je to pěkný, jo, ale... Cípni už! What the fuck, ne? Dobrý, máme dalšího medika. Bude to chtít asi víc mediků. On dává dobře ty rakety, on dává hodně dobře ty rakety. Já jsem ale pěkně v pytli. Musíme jít všichni do útoku, chápete to? Všichni do jednoho. Já ale nic nemám. Potřebuji něco. No ok, tak to je to dobrý nápad. Já chci demomena. No nice, už to funguje. Nevím, jestli tady ten meč je teda úplně skvělý, ale... Uvidíme. Ten meč asi nebude úplně skvělý, ale... Já říkám, uvidíme. Tyho medic ho nádherně vypnul kuší. Já si taky budu muset dát na medika to kuši zase, já si mě... I tam nemám. What? Nepále mě svíňák, ale to nám nevadí. Ten by se potřebujem... Já ho netrefím, ty vole. Cemonixy, what the f? Co to bylo? Co to bylo, ty vado? Můžete... Můžete meč, za co si dáme meč? Co je hodně OP, hal, zatočí? To je jenom Richard zraně vytažená, ne? To jsme... Bum, ne. Dáme si, já nevím, co ten meč má za nevýhodu, žádné náhodné kritické zásahy, a to je jenom když je aktivní. No, to je nám k ničemu, jakoby, on ten meč je dobrý tady, ten má hrozně dobrou, hrozně, jako velkou charge, že hrozně daleko doběžím, tyjo. Musím začít to TF pořádně trénovat a doufám, že na dalších prostě díle budeme lepší a lepší. 99. epizoda nám neskončila moc hezky. Ona teď je, to, já sám sebe zasáhnu, tak děláte si srandu. Já jsem, když dřív jsem hrál o hodně hůř lidi, abyste věděli. Teď hraju docela dobře, jo dobrý, on jde na mě ze zadu, frajer. Co je ty sviňáku? Tak pojď. Tak ne no. Já už nevím, co mám hrát, máme 3 mediky, máme všechno. Já jdu asi snipera, prostě tam budu střílet, si poradí frajeři. Stejně, tady nic moc nevymyslím. Protože máme minutu a oni to prostě brání jak je blázně, to už tady neprojdem. Teleporta, man! Hey, señorita! Rozstřelím tě. Tak ne. Ty, když jsi měl AVPčko, já jsem koukal na to video, to bylo úplně šílený. Jo. No, tak už se to od to. 50. Tam nic nevidím. Dobrý, je tam hlava, nějak jsem mu tam prospal. Teď jsem trefil sloupoš. Tam je hodně tam nejvidět skoro vůbec. Teď jsem tam trefil. Koho jinýho. Tam je takový, to je hrozný bordel, já budu muset jít na jiný server. Protože to je nepřehledný úplně. 50. Nice. Já mu dominuju. 79. Do hlavy, myš, se mu nechci, do hlavy. Do hlavy.
Nice, to byla dobrá hačka. 50. Konec. Ještě jedna lava. Tak ne. Tak jo, já se tady připomínám server a odstraním si ten vzhled, protože se mi to fakt extrémně nelíbí a ten server je taky hrozně předspaný. Tak jo, uvidíme se za chvíli. Byl jsem se na server, je to český server, moc Čechů tady asi moc není, ale pár jich tam je. A normálně se podívejte, co se mi stalo. Dobrý, už to funguje, ale normálně se mi nenačetli ani itemy na TF-ku. Já jsem s tím měl dřív problémy. Ale prostě podívejte na to, mě nekomunikuje normálně s tím TF-kem, já prostě nevím, co s tím je. A dřív se mi to taky stávalo a bylo to, já teď si nepamatuju, jestli to bylo přesně problémem s internetem, anebo jestli to byl problém s tím TF-kem, to už si nepamatuju. Ale určitě to nebylo. Tak pojď ty frajere. No pojď. No ty taky tak. Kolik vás je tady? Kolik vás tam bylo, hoši? Jako docela dost. Teď to no už se to přeplo, ale trvá to prostě půl hodiny, než se to přepne. A to je to, nevím, to je, hrozně mě to odrazuje od toho hraní TFK, může to možná sežít na mém hlase. Že nejsem zase tak dneska takový jako pozitivní, já nevím proč, ale prostě mám takovou blbou náladu, že hraju tu TF-ku dneska. Jak to všechno nefunguje prostě, jak čekám na dlouho na načítání, nemůžu se tady prostě připojit normálně, najít hru, kompetitiv... Nesplňuješ požadavky pro přístup? Moment, to udělali novou věc. Jo takhle. Ty sviňáci! Už udělali to, že vy musíte mít tu stopenku, dřív bylo, že musíte mít TF-ku a tohle. A teď už je i druhou podmínku. Děláte si srandu? Ty prostě to Wolf chce prostě od těch hráčů, jenom prachy mi přijde. Jenom prachy. Na co bych si měl kupovat tohle, když mám koupený TF-ku? Prostě dalších 5 euro úplně k ničemu. Stejně ty kompetitivy jsem snad nehrál, ty valo. Já jsem hrál 5 zápasů a pak jsem už ty kompetitivy nehrál. Co to bylo? Já jsem dal ten Mario Kit. Mario Hit. Já jsem někoho zabil skokem. Nebo já nevím. Já si myslím, že jo. Wow, tak to bylo dobrý. To bylo dobrý. Já jsem tady No tak ty půjdeš, kámo, tak ty půjdeš. No tak pojď. No pojď, ty kluku. Tak to je jedna. Kdybys tam neměl toho heavyho, kámo, tak by si, vole, ti uletěli trenky až do Austrálie, ti říkám. Až do Austrálie. Bio má 5 zabití, tady jsou nějaký týpci snipři. Já se tam k tím dostanu, nebojte se. No. Ty vole. Ty vole. Jo, tak vy chcete fighty. Tak vy chcete fighty, no tak pojďte už. No tak pojďte, vám ukážu pravýho cemulých snipera. Jo, zrovna když mi tady nebudou být nějaký frajeři skauti. Koukejte na to. Tak moment, ono je tam trošku hodně. Jednoho jsem sundal, ale těch frajerů je tam hodně, oni tam jsou asi 4, takže ono je těžký se soustředit na všechny 4, no to ani nejde. Já zabiju jednoho, ale vyndám mi další 3, no tak. Takže teďka oni koukají tamhle. Já, teď jsem ho netrefil. Skautíč. Tak oni jsou tamhle. Tak to byla dobrá hlava. To byla hodně dobrá. Jo, ten kouká na mě, ten svině. Ten kouká na mě. Krásně zalezu sem. Budeme koukat tak nenápadně. Skauta jsem netrefil. Nice. Střel mu hlavu. Střel mu kebuli. Ten bio ten dává. Bio ten dává jak po ránu. To je tady tento, který jsem ale usekal mečem. Mně přijde, že trošku cheatuje, ne? Ne. Ale pyro. Pyroman. Tady máš, kámo, tady máš jednu. Jo, tak toho se nestih. Tady máš druhou. Ale no tak ne. To svině, ty vole. Jsem si z toho až poprskal monitor. To je takový laker. Já jsem si měl... Oh, rocket jumper. Nice. Ten už mám teda. Já jsem si měl... Vzít ten mačetu. Tak co je tamhle někdo? Za 50. A dostal. Tamhle! No pojď! Ne, to je ničem. Je tam nikdo není. On je dole ten svině. Ale no tak.
Za 50. Tak to umřu. Ne, dobrý. Easy. Easy, jak dvač, easy. Nazdar. Ty sviňáku. Je takhle vypadá, když zabijete někoho tou pálkou, jo? To je nový. Sniper nejdem, to je nebo ničem. Jdeme spát, Joše. Jo, jdeme spát, jdeme to pokuchat. Tohle video bude extrémně dlouhý, ale je to 99. epizoda, druhá část. Před 100 extrémní. Já říkám ještě, nezapomeňte říct kamarádům, budu rád za každý zvýnutý z té epizody. Bude to fakt úžasný. Tak dobrý, pohoda, já se převinu do toho teďka. Ale no tak. Ale no tak. Dobrý. Tak teďka. Ty vole! Ty vole! Takovou hlavu, co jsem mu dal, a on se pak otoč a dá, nebo otoč, on pak zamíř a dá mi taky hlavu. To bylo úžasný úplně. Sice mě zabil, ale jako to bylo luxusní. Takovou hlavu, co jsem mu dal, a on mě taky potom ne. On je ten bio. Nic. Ten bio mě dominuje, já ho musím zabít. Vera. Tak, za 18 to je o ničem. Jo, on dává jiný hlávky. Dává jiný hlávky ten bio. No, tak tohle bude... To bude jiný týpoš. Tohle bude jiný týpek. Já musím dojít k něm a obejít je zezadu. On má dobrou tu masku, no, na ten ksich. Ta se mi líbí, tak to vypadá jako ty zuby, jak tam... Jako lepka. To je pěkný. Ten černý pásek. Přes držku. Staneš přes držku, kámo. Tak už se tam doplazíme po půl roce. A jdeme na ně zezadu, já nevím, jestli mám vít nahoru. Kurňa. Dobrý. Ale ne. To se nám nepovedlo. Tak jdeme skauta. Dáme skauta, dáme ještě 3 smrti a pak ukončíme video. Takže 3 smrti. Dobře, 1 smrt. To počítám, i když jsem nemohl vědět, že tam je sentrina. Ale i tak to počítám. To jsou straby, oni nám postaví sentrinu na spawn. Budu tady stát, jako jo. Na to srandu, ne? Druhá smrt. A teďka na potřetí všeho dobrého, jdeme na to. Tak jo, tudy už nejdu. Já jdu spodem. A jdeme dávat. Doufám, že mám aspoň 5 kilů. No lidi. Tohleto mi přijde hodně zajímavý. Říkal jsem 3, ale tohle to bylo jako 3 úplně ultimátně rychlý, to by mělo minutu, ty vado, ani ne. Ale co to je za blázna? Ještě mi řekni, že to je hacker a... Počůrám se smích. Bo radši ne. Já nedám ani toho skauta debilního. Dobrý. Tak jo, protože by to mohlo asi stačit, já už nemám nějak náladu na to TF-ko dneska, mi to docela dostalo, jak všechno nejde. Jdeme ještě naposledy zkusit třeba... Nenáročný mod, odejdeme z hry a mě to zajímá, jo. Zahájí vyhledávání, kliknu na to a nic se neděje. Prostě nic. Já nevím, co s tím je. Doufám, že to jako hodlej od Wolf vyřešit, protože už mě začne pěkně štvát. Pane, jak se jmenuje ten zakladatel? Teď mi to vypadlo, no to je jedno. Doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte hodnotit lajkem. Těšte se na stay here, bude to fakt epický. Bo doufám, že to bude epický, hodně si s tím pohraju, čekejte teda, no, po půl roku se mi to... No to je jedno. Čekejte na sobotu a v sobotu se u svého dílu uvidíme na 99%. Mějte se a ahoj!